vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Když se Ježíš blížil k Jerichu, seděl u cesty jeden slepec a žebral. Slyšel, že jde kolem zástup a ptal se, co to znamená. Pověděli mu, že tudy přichází Ježíš Nazarecký. Tu zvolal, Ježíši synu Davidu, smiluj se nade mnou. Ti, kteří šli napřed, ho okřikovali, aby mlčel. On však křičel ještě víc, synu Davidu, smiluj se nade mnou. Ježíš se zastavil a poručil, aby ho k němu přivedli. Když se přiblížil, zeptal se ho, co chceš, abych pro tebe udělal. Odpověděl, pane, ať vidím. Ježíš mu řekl, prohlédni, tvá víra tě uzdravila. I hned začal vidět, velebil Boha a šel za ním. A všechen lid, který to viděl, vzdal Bohu chválu. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Jsme rádi, že máme oči, bodej by ne. Někdo by řekl třeba oči, jo, jo, já už musím mít kontaktní čočky nebo nějaké brejle, jinak bez nich vidím pendrek. To nevadí, ale vidíš? No tak. Je to dár. A myslím si, že Bůh má eminentní zájem na tom, aby člověk správně viděl v životě. Je jedno, jestli má čočky, nebo má brejle, nebo cokoliv, čím si pomáhá. Tady jde o to, aby člověk měl nejenom dobrý a správný a ostrý pohled, ale často i také vhled do různých věcí. Toto je nesmírně důležité. Ten správný vhled nám často chybí. Někdy už to začíná třeba v dětském věku, kdy maminky vědí, že jejich děti mají zdravé oči, papají mrkvičku a tak dále. A přece jenom někdy mají pocit, že ta děcka nevidí. Maminka někdy volá, křičí, vidíš ty vůbec? Všiml jsi ty toho? Nebo jak ti to mám ještě vysvětlit, jak ti to mám říct? My dospělí, jak by jsme, spoustu věcí vidíme, i dobrých, i zlých, ale někdy se k ním vstavíme, jako kdyby vůbec nebyli, jako kdybychom je vůbec neviděli. A tak se podobáme i konec konců tomu slepému žebrákovi, který sedí u té brány toho Jericha, žebrá, dělá, co může, neví, co si o tom světě má myslet, neví, kud má se vydat, neví, co si ani počít. A mně se nesmírně líbí ten slepec. Musím se přiznat, to je takový sympaťák. Já ho nikdy neviděl v životě, ale mně se líbí, že on si to vyřval. Že on prostě se vykašlal na ty společenské konvence a ohledy, co si o tom druzí budou myslet. On prostě reagoval, on neviděl, co se děje, no ale tam, kde jsou Židé, tam je šrumec. To tak vždycky bylo, je to tak dodnes, že? Nenadarmo se říká, že tady to je jak v židovské škole. Jeden mluví přes druhého, všichni křičí a tak dále. Že ten prostě slepec, který tam sedí u té brány Jericha, tak najednou zaznamenal díky určité gradualitě těch hlasů, to není normální šrumec, to není normální pohyb, tady se něco děje. A právě proto se ptá, co se tady děje? A oni říkají, a jde tady Ježíš, jako jde tady z Nazareta. Jo? A on okamžitě volá, on toho využije, protože ví, že to je pro něho šance, hop trop, teď nebo nikdy. Ano, vykašle se na všechny ohledy a křičí, volá. A teď tam samozřejmě jsou takoví ti hodňoušci, takoví ti slušňáčci, kteří přijdou a řeknou, prosím tě, nedělej tady vrvaj, to se prostě nehodí, jo? Nedělej ostudu, mlč, buď potichu. Já mi se na něm líbí, že on prostě na ně naštěstí nedá, protože kdyby na ně chudák dal, tak by zůstal slepý jak patronáž do smrti, oni by ho tam nechali u té brány dřepět, vykašlali by se na něho, šli by po svých a co on by si počal, že byl by tam, kde celý život zkrátka byl a je. A mně se někdy zdá, že my jsme taky někdy takový plní takových těch zdvořilostních ohledů a takový příliš bedlivý na ty společenské konvence, zvláště na vesnicích, to je velmi zažrané, takový ten postoj, co na to řeknou lidi, hlavně co ti lidi, co ti druzí, co tež maňá, co tež fanka, tohleto. A hlavně všechno dělat tak, aby ti druzí, abych nebyl nějakou záminkou nějakých klepů, drbů a posuzování a tak. Já bych se na ně vykašlal, na všechny. Ať si každý řekne, co chce. Já si myslím, že každý dospělý člověk mi dá za pravdu, když řeknu, že každý ze sebou máme co dělat. Že každý má toho svého tak akorát dost. A myslím si, že jsou chvíle a jsou okamžiky, kdy člověk má právo a dokonce je to půd sebe záchovy prostě zavolat, zakřičet. Může to být někdy němý výkřik o pomoc, že ten se může projevovat mnohými určitými způsoby, možnostmi komunikačními, dokonce i nonverbálními.
kdy naštěstí Pán ten je velmi dobře na to citlivý a velmi dobře tohleto vnímá. A dokonce umí vyčíst i z doteku lemu jeho šatů, že tady je někdo, kdo křičí a volá o pomoc a potřebuje jeho dotek. Potřebuje jeho milost. To je, panečku, velká věc, že? Kolikrát i my v životě jsme plní němých výkřiků, voláme o pomoc a máme pocit, že ten svět kolem nás, že je hluchý, že nevnímá, že nereaguje, že vůbec neslyší. A proto ten slepý u té brány Jericha je sympatický, že on se na tohle to vykaže a jde si za svým. A sám on není hodný podle představ společenských konvencí, ale je blahoslavený. Protože svatost jako taková, ta není o tom, jestli člověk je hodný nebo není hodný. Máme takovou sobě určitou zažranou představu, že být svatý znamená takový ten hodňousek, takový ten Mirius, jo? Taková jakási telinka, která toho příliš mnoho nenamluví, moc toho nepokazí, prostě nikde příliš nějak nevyčnívá z davu a nedělá potíže, nedělá problémy. To vůbec není pravda. Víte, mnoho třeba lidí říká, ale co tež, na co já bych musel chodit do kostela, já znám tolik lidí, co do kostela nechodí a jsou hodní. No, bodej by nebyli, proč by neměli být hodní? Já k tomu, abych byl hodný, já na to kostel nepotřebuju. To je přece základní, bazální věc, to se předpokládá, s tím se počítá, že jsem hodný člověk. Tohle to mě učili už od malinkých mých prvních krůčků v rodině, že díky výchově rodinných příslušníků, rodičů, to nás učili ve školce, to nás učili na základní škole. To jsou určité pedagogické prvky, které do člověka jsou vlévány a zasazovány v průběhu jeho zrání, jeho růstu. To je v pořádku. Ale nám Pán Bůh život nedal proto, aby jsme byli hodní. Nikde v evangeliu nenajdete, že by Pán Ježíš říkal, dětičky moje, buďte hodní, nedělejte ostudu. To tam nikde není. Pane Ježíš nás povolal k tomu, nebo Bůh nám dal život k tomu, abychom byli svatí. Panečku, a to je veliký rozdíl. Jak krásně říká jeden můj kolega, když třeba, já nevím, krabička, ta taky nechodí do kostela, je z ní dobré mlíčko, že? A vepříka tam taky nepotkáte, jak jsou z něho dobré jelitka, jo? Tak proto, abych já byl hodný, na to skutečně nepotřebuju církev, nepotřebuju kostel. Já potřebuju svátosti, potřebuju setkat se s Pánem, potřebuju na to žít ten svátostný život k tomu, abych byl svatý. A ať mě nikdo neříká, že můžu být svatým, když se k božím věcem otočím zády. Takže být hodný, to ještě neznamená být vhodný. To radši tak trošku jako být rebel a tak dále, ale přece jenom ty své mohutnosti životní, ty dary a ty schopnosti a to, co mě Bůh dal, čím mě obohatil, prostě s boží milostí, s boží dobrotou povýšit a povznést do vyššího řádu těch věcí, o které tady vlastně jde. Slyšel jsem nedávno takový moc pěkný příběh, moc se mi líbí. My jsme v podstatě všichni svým způsobem slepí. V tom slova smyslu, že jsme nikdy Boha jako takového neviděli. No tak nemůžeme se divit. To už přece říká svatý Jan v tom prologu evangelia na počátku. Boha nikdo nikdy neviděl. K tomu jsme nebyli uschopněni. I sám Mojžíš musel skrýt svoji tvář do rozsedliny skály. Kdyby zahlédl tvář Hospodinovu, zemřel by. Neunesl by jako člověk pohled na boží velikost a boží krásu a tak dále. Jak to velmi dobře samozřejmě vnímáme, chápeme a víme. Ale to ještě neznamená, že když Boha nikdy nikdo neviděl, že Bůh nedělá nic proto, aby se nám dával poznat. Jednorozený syn, který spočívá v náručí otcově, ten nám o něm vypověděl všechno, co o něm potřebujeme vědět. A k tomu už teďka navážu na ten příběh, který jsem slyšel. Dobrý, přišla nějaká mladá dívka do obchodu s látkami, tam, kde se vyrábějí, jsou ty svatební salony, ty svatební šaty, kde se šíjí. A teď tam přišla, tak se dívala, koukala se na ten veliký výběr v těch regálech a přišla paní vedoucí a říká, v čem vám můžu pomoct? A říká, víte, já se vdávám a potřebuju si nechat ušít šaty a tak hledám nějakou vhodnou látku. A teď ta paní vedoucí tam začala vytahovat, kdybych se spletl v názvech, promiňte mi, to se předpokládá, že chlap látkám nerozumí. Ale že tam začala vytahovat nějaké ty satény a tak dále, 550 za metr a 720 a jedna látka dražší než druhá. Říká, ta je krásná, ta teď frčí, ta je in, jo, ta se teďka hodně bere. A tady je šampíčko prostě barva, tady nějaká bílá káva, tady do smetánky, tady zase máte sněhově bílou a třpitivou, prostě takovou hvězdnou noc a tak dále. A ona se pořád ošívá, říká, to není ono a to se mě nelí a tohle to taky. A říká, prosím vás, tak co vlastně
chcete, já už nemám, co bych vám nabídla. A ta dívka říká, já potřebuju něco, nějakou látku, která šustí. To hlavně to musí šustit. Jo? Mě nejde o to, jak to vypadá, to musí prostě šustit. A ta paní vedoucí taková zklamaná říká, prosím vás, to šustit, no já nevím, my tady máme snad jenom nějaký taft, jo? Tadyhle za 55 korun metra, říká, to se vůbec na svatební šaty nehodí. A říká, ukažte mě to, teď to takhle vohňá celá tu látku a říká, jo, To je přesně to, co hledám. Ale říká, prosím vás, to není na svatební šaty. To máte tak nějakou maškaráru, když půjdete na karneval. Co vás k tomu, prosím vás, vede, že zrovna z této látky chcete šaty? A ona říká, no mám k tomu důvod velmi prostý. Víte, můj snoubenec, můj ženích, je totiž od narození slepý. On mě neuvidí jako krásnou nevěstu. Ale já chci, až se budu blížit k oltáři, a půjdu k němu, aby mě slyšel. Aby věděl, že jsem mu blízko, že jsem tady, že jsem vedle něj. A ta paní vedoucí se na ní podívala a říkala, v tom případě tuhle tu látku od nás přijměte jako dar. Protože v tom případě má hodnotu nevyčíslitelnou. A já si myslím, že takhle nějak s námi jedná Bůh. On ví, že my ho zatím, dokud jsme tady na světě, nejsme schopni očima vidět. Zůstaneme slepí, ale dělá všechno pro to, aby to šustilo z té jeho strany. Abychom jasně vnímali, on je tady, on se blíží, on je vedle mě, on je prostě se mnou. Že a to jsou právě ty věci, které si člověk musí vyprosit právě díky té dobrotě Boží, díky tomu doteku Božímu, kdy člověk, i když nevidí, přesto má hluboký vhled a nepochybuje o tom, že Pán je zde. Jestli máme nějaká přání třeba pro tento dnešní den, tak si myslím, že vůbec není od věci, jakýmikoliv způsoby, i těmi nekonvenčními třeba a nespolečenskými si tohleto vykřičet. Pane, dej, ať vidím. Dej, ať prohlédnu. Je to velká milost a stojí za to. I kdybychom na nose měli brejle. Pomodleme se přímluvy.